Dobrý den, já jsem Omar Jamain a tohle je podcast Cesty za horizont. Se zajímavými hosty, kteří mají co říct, si budu povídat nejen o cestování, ale i o životě za hranicemi a zajímavých místech naší planety, která jsou často opomíjená, ale rozhodně mají co nabídnout. Přeju vám příjemnou zábavu. Mými dnešními hosty jsou tvůrci YouTubeového kanálu Světový, kteří dělají podcast o cestování a taky natáčí cestopisné dokumentární filmy z různých zemí světa. Honza Sýkora a Radek Větešník. Vítejte. Díky, čau. Díky za pozvání. Dnešní epizoda je taková zvláštní, protože nenatáčíme ve studiu, ale natáčíme v Iráku, konkrétně v Kurdistánu, ve městě Soran. Tak možná na začátek řekneme divákům a posluchačům, proč jste vlastně v Kurdistánu. Tak, my jsme do Kurdistánu přijeli, protože s Omarem jsme se domluvili na tom, že pro něj na téhle cestě nebo na tomhle zájezdu natočíme právě dokument, jako jeden dokument z našich cest a v tom dokumentu stvárníme to, jak vlastně probíhá zájezd s tvojí cestovkou, takže proto jsme tady. Uh-huh. A jaký máte teda zatím dojmy z Kurdistánu, jak se vám tady líbí? Dojmy máme takový, že, nebo oproti očekávání mi přijde, že to je všechno hodně klidnější a nikoho moc nezajímáme. Pořád to srovnávám s cestou do Iránu, která proběhla vlastně minulý rok. A právě oproti tomu Iránu mně přijde, že tady všechno jako organizovaný, tak nějak a nikoho vlastně nezajímáme, nikdo se po nás moc neotáčí, takže nebudíme nějaký extra rozruch, takže to i po tom Iránu to bylo takový, že jsme byli z toho unavený potom už ke konci a tak, takže tady je všechno takový víc v pohodě, mně přijde. Jasně. Možná teda můžeme říct divákům taky, co jsme už stihli navštívit tady, co jsme viděli. Tak to budu muset zabrouzdat do paměti. Tak začali jsme v hlavním městě Kurdistánu v Erbílu, kde je teda k vidění to historický centrum, který se skládá z citadely, která je přirozenou dominantou toho hlavního města, a potom taky bazar. Z Erbílu jsme potom vyrazili do přírody, třeba do údolí Galisheran, kde je krásná procházka, kde se člověk potom může vykoupat v horské říčce. A potom jsme viděli několik klášterů, taky několik mešit, krásné město Akre, který teda mě osobně překvapilo s tím, jak je celý situovaný právě na těch horách, a tak různě brouzdíme po tom Kurdistánu. Možná jsem na nějaký místa určitě zapomněl. Pamatuješ si určitě víc než já, protože já se musím přiznat, že mi to strašně splývá dohromady, jak se na to nesoustředím úplně primárně a přemýšlím nad tím spíš, jako co je potřeba dotočit a co mít a tak dále, tak mě jako málo si toho pamatuju a vždycky si říkám večer na pokoji, co jsme dělali včera, a máme všichni trošku problém na to vzpomínat, takže jako respekt, že si to takhle pamatuješ, protože já bych to určitě nevysypal. A ještě určitě je důležité zmínit ty místa z moderní historie, jako je třeba Sulejmánia, Červené vězení, Sadámova vila, kterou jsme navštívili, Sadámovo jezero, který si tam nechal postavit, což jsou taky zajímavý místa, který tak hodně doplňují tu starou historii s tou moderní, která je dost důležitá. Určitě. Je něco, co jako byste vypíchli, co vás tady jako úplně nejvíc se vám líbilo nebo zaskočilo třeba, dejme tomu, nebo jste fakt nečekali? Mně osobně to Akre, a to je i vlastně kombinovaný s těma setkáníma, co jsme tam jakoby prožili, ale to město se nám líbilo hodně. A dnešní poslední zastávka, jméno nevysypu, ale ta vyhlídka, tak ta příroda tam byla úplně nádherná. Tam bych jako dokázal si tam sednout a sedět jako celý den, takže tam to bylo fakt super. Dobře. Ale možná doplníš to jméno, protože já si fakt No, já si tady taky nespomenu. Je to vyhlídka u prezidentského paláce. Je to v provincii Barzan. Jo, provincii Barzan. Tam je to opravdu krásný, bohužel se nesmí tam dolů, tam je to zavřený, vlastně tam se může vykoupat jenom prezident se svojí rodinou do toho údolí, takže se dá koukat jenom ze zhora. No. Okay. Dobře, pojďme k tomu natáčení, jak to tady probíhá, jak se vám natáčí s Kurdama, jaká je to spolupráce s nima, protože vy hodně točíte vlastně v těch filmech, jsou hodně rozhovory s lidma, bavíte se s místníma, to je asi takový jako vlastně gro toho vašeho filmování, bych řekl, nebo takhle to na mě ten dojem dělá, tak jak se s nima točí, pracuje? Tak pokud to vám říct teda upřímně, podle toho, jak to probíhá, my se teda scházíme s lidma z Couchsurfingu, když někam jedeme, což Couchsurfing pro diváky, kteří by to možná neznali, tak je platforma, kde se schází lidi, kteří nabízí někomu ubytování, anebo nabízí to, že se můžou sejít s někým z cizích zemích v případě toho, že se třeba chtějí naučit nebo prostě konverzovat třeba v angličtině nebo tak. Tady v Kurdistánu ti lidi jsou na Couchsurfingu hodně aktivní, musím říct, kontaktovalo nás jich hodně.
A s těmi, se kterými se nám podařilo setkat, to probíhalo příjemně. Potkali jsme se s jednou holkou ve městě Duhok a potom s jedním klukem ve městě Sulejmánie. A jo, poseděli jsme, strávili jsme spolu večer, natočili jsme rozhovor, zeptali jsme se na věci, které nás zajímaly, takže s Kurdama určitě fajn. A potom, co se týče jako natáčení s lidma někde na ulici nebo tak platí to, co platilo jako v Iránu, že ti lidi jsou přátelští, jako nebojí se kamery, musím říct, nebo aspoň mám ten pocit. Dokonce to i vyžadují občas, že fakt jako vidí kameru, zastaví, jako že chcou dělat fotku, nechcou se ani podívat a jdou prostě dál. Takže to je pro mě jako ráj, že jo, protože to je bez práce, protože vždycky i za začátku jsem měl problém a ty lidi na ulicích, ono je to takový divný tam přijít s tou kamerou, ještě ten mikrofon, takhle to vrazit do ksichtu tomu člověku a tady to funguje přesně naopak, takže to je super. A ještě k tomu couchsurfingu je dobrý, že překvapivě, nebo oproti tomu, na co jsme zvyklí, tak tam spousta těch setkání jako nedopadne. A tady až na první nějaký byly výmluvy nedopadly právě. No, ale zároveň jich asi 3 dopadly, že jo, vlastně. Jo, jako dopadly, no. Takže pořád je to pade na pade. Mě překvapily některé ty důvody, jakože, ale to nemusí být samozřejmě tím, že jsme v Kurdistánu, ale některé ty důvody, jakože si někdo rozmyslí, že nemůže chodit během 4 minut, co mi napíše teda, že už vyráží, nebo potom někdo, jakože den předtím, než jsme se měli potkat, odletěl na Kypr, a pak se za 2 dny vrátil, teda už byl zase zpátky. Takže takový jako zvláštní situace, ale tak tam člověk nikdy nevidí do toho pozadí. A ještě k tomu natáčení s těma vlastně lidma, tak by bylo dobrý zmínit Láliš, což je jezídská svatyně tady v Kurdistánu, tak tam byly ty děti, které jsme tam natáčeli, ty byly přímo, za prvý byly tak fotogenický a za druhý vyhledávali tu pozornost tím, že vlastně už viděli kameru, tak začali pozovat, začali se před ní stavět a chtěli být natáčeni, takže to bylo příjemný, překvapivý. To je dobře, no. A co jazyková bariéra? Tady přece ty lidi anglicky asi moc nemluví, nebo já mám ten dojem teda, že vlastně jako běžní lidi na ulici moc ne, tak je tohle třeba jiný, nebo proti, já nevím, řekněme Iránu, nebo je to tak podobný, asi byste řekli? To přijde dost podobný možná. Řekl bych, že v Iránu ta angličtina byla o malinko lepší. Malinko lepší. Tady mě to překvapí, spíš když někdo mluví anglicky, nebo když jako dokáže mluvit jako plyně anglicky. Já se tak většinou naladím na to, že tu jako svoji angličtinu nějak nekombinuju extra, že se s ním snažím mluvit nějak jednoduše, ale tak u objednávání jídla, že tam jsme si zvykli, že prostě ukážeme buď na obrázek, nebo řekneme kebab a jsem se naučil buď 1 nebo 2. Takže tyhle věci jako nějak překonáváme, ale jinak jako jazyková bariéra je znát, no, že ta angličtina je to opravdu omezená. Mě překvapilo nejvíc v tom uprchlickém táboře, jak jsme byli, kde jsou vlastně jezídi, že je tam 30 000 jezídů, jako vnitřních uprchlíků v rámci Iráku. Tak tam přišel za mnou asi 12letý kluk a ten spustil jako tak plynou angličtinu s americkým přízvukem a říkal, že se to všechno naučil jako z filmů a z YouTube a jako neuvěřitelný, no, fakt. Ale stala se nám vlastně ve městě Akre s angličtinou jedna příjemná věc, že? Jo, to byla vlastně podobná věc, to byla taky 11letá holčička, která pomáhala rodičům v restauraci. Měla ještě školní uniformu na sobě, takže jako přišla pravděpodobně ze školy, ze soukromí teda. A to taky spustila a nenarazili jsme na nějaký limit té konverzace, že prostě byla schopná mluvit o všem a vykládala o rodině a o širší rodině a o tom městě a svátcích tam, takže to bylo hodně příjemný, no. A překvapivý vlastně, protože já jako nedokážu si představit, že by v Česku takhle za mnou přišel někdo 11letý a takhle na mě spustil. To asi ne, no. Vy jste těch filmů natočili už 5, jestli se nepletu. Dneska jsem se na to díval, ne na všechny, teda, že bych si to pouknul, to bych nestihl, ale koukal jsem, co jste všechno natočili. Je tam Moldavsko, Ukrajina, Azerbajdžán, Uzbekistán a Irán, jestli se nepletu. Jo. K tomu byl ještě jeden takovej film z Česka a Slovenska, ale ten nepatří do téhle série těchto filmů. No. Série Tenkrát na východě se jmenuje. Poslední film je z Uzbekistánu. Tak jaký to bylo tam, že já o té zemi vlastně vůbec nějak nemám moc povědomí, že to je prostě jako asi uzavřená země poměrně. Jak se tam třeba točilo? Byly tam třeba ty lidi trošku uzavřenější, jako rezervovanější? To mi asi ani nepřišlo. Tam to bylo, co mě taky právě překvapilo, že to bylo ještě o krok jako organizovanější a že tam to bylo fakt jako postavený do letě a na všechno byl spoleh, co se prostě řeklo, tak jako neexistovalo, že to bylo o hodinu později nebo to, ale vždycky se to stalo. Takže tohle bylo bez problému a bylo to jiný to natáčení v tom, že
jsme věděli na nějaký pilíře, na kterých to chceme vlastně postavit, takže to bylo všechno jako promyšlení dopředu a jelo to pak po másle i potom pak to dávání dohromady prostě klikalo za sebe a věřím tomu, že kdyby jsme to tak promyšlení neměli, tak by se to dělalo dvojnásobek času, že to bylo fakt jako, měli jsme tam vlastně ten tradiční samarkandský chléb, to byl jeden ten pilíř, byl tam Aralský jezero. Takový mini pilíř byl plov, ale to asi ne. A hlavní byl ten kuraš, což je tradiční, starodávný bojový umění, který jsme si šli vlastně vyzkoušet. A to vlastně je třetina filmu celého. Takže v tomhle to bylo hodně příjemnější. To natáčení jsme vlastně věděli, co je potřeba a kam to směřovat. No. Mm-hmm. Taky jsme tam měli kluka, se kterým jsme se skontaktovali ještě předtím, než jsme tam přijeli, se kterým jsme strávili 4 dny a on nás jako vozil po hlavně ty části Karakalpakstán, což je jako na západě vlastně Uzbekistánu jako autonomní oblast a poté nás tam povozil po takových jako těžce hůř dostupných místech, jako je třeba právě město Mojinak u Aralského jezera, což je město, kde dřív jako fungoval ve velký rybářský průmysl, než to Aralské jezero vyschlo. Takže tohle byla taky výhoda, že jsme ho vlastně měli sebou a dost nám to usnadnilo jako tu integraci nějak do toho Uzbekistánu. A máš pravdu, že on byl do roku 2016 uzavřená země do Uzbekistánu, protože oni měli jednoho prezidenta, jak to bývá tady jako v postsovětských zemích, že tam vždycky vládne jeden ten diktátor, tak měli jednoho, ten umřel v roce 2016 a od té doby mají novýho prezidenta, aspoň teda co víme od toho kluka, který tam s náma byl, tak jako ne, že by s ním byli nějak extra spokojenější, ale pro tu zemi udělal dobrý v tom, že ji otevřel světu a třeba ji usmířil s Kyrgyzema, s Tádžikama, nebo aspoň tam udělal nějaký kroky k tomu, aby se usmířili. Takže ti turisti tam teďka jako můžou jezdit, nenarazili jsme tam jako na moc turistů, si myslím, že nenapadá mě teďka nikdo. Jako, byli jsme spíš jako překvapení z toho, že na ty turistické místa, historické místa v Uzbekistánu, které jsou fakt starý, jezdí místní, hlavně jako Uzbekové na víkend, prostě se sjedou do těch historických měst a jezdí se tam dívat, takže turisty jsme potkali, ale byli to Uzbekové. No. Takže pomalu jistě se otevírá, ale určitě jako koho zajímá historie, tak si myslím, že tam jako k vidění je toho spousta, zvlášť té islámské historie z těch hedvábní stezky. Jste zmínili Aralské jezero, existuje ještě vůbec, tady je tam ještě voda, nebo už je to úplně jako vysklý? Je tam proužek toho jezera, my jsme u něj nebyli, ono je hodně daleko, já myslím, že 150 kilometrů třeba od toho města Mojinak teďka. A vysychá to vlastně od těch 60. let, to v 80. letech vysychalo o metr za rok. Takže dneska v Uzbekistánu je fakt kousek a v Kazachstánu je větší část toho jezera a tam se ho právě že snaží nějak naplnit to jezero. Tam jako si řekli, že musíme s tím něco udělat, takže tam postavili, myslím, nějaký přehrady, možná tam svedli nějaký řeky. Takže se to jezero snaží naplnit, ale v Uzbekistánu ne. Tam, co jsem četl, ještě když jsme tam byli, tak tam hledají vlastně, snaží se tam najít ropu, buď na těch místech, co vyschlo, anebo tam pěstují bavlnu, což vlastně bavlna je důvod, proč to jezero vyschnulo. Tím, že oni se rozhodli zavlažovat pouště, právě tím, že svedli ty řeky, které napájely to jezero, takže tam ta bavlna pokračuje dál, takže to jezero jako vysychá pořád dál. Jasně, podobný osud jako Mrtvý moře, který jak vysychá, že? Dobře, jak vás vlastně vůbec jako napadlo tohleto, natáčet filmy, co to bylo, jakou myšlenka vám to prostě, jak se vám to nutklo do hlavy? No, původní myšlenka, to už je hodně dávno, byla, že pojedeme vlastně Žigulem, chtěli jsme objet Černý moře do Iránu a pak přes Rusko zpátky. Ale pak přišel covid, v tomhletom, když tak blbě řeknu, tak naštěstí pro nás, protože jsme vlastně přišli na to, že to auto nepotřebujeme a že by nám akorát jakoby překáželo, pokud nemáme sebou člověka, který vyloženě se o to stará, protože my ani jeden přes auta nejsme. A vlastně by nám spíš překáželo, než by nám nějak jako extra pomáhalo. A takže jsme se tak začali cestovat jako různou formou dopravy. A je to pro nás lepší, dostaneme se blíž těm lidem, přece jenom v tom autě pořád seš tak jako, máš to svoje a nedostaneš se k ním tak blízko, jak když potřebuješ někam svést, nebo jedeš tou maršrutkou a k někomu se tam přihovoříš a tak podobně. No. Takže to byla původní myšlenka, pak přišel covid, tak jsme si to jeli vyzkoušet jakoby do Moldavska a pak byla ta výplňová cesta vlastně kolem toho Česka, Slovenska.
A pak jsme se vrátili na Ukrajinu a už to jelo nějak samo. Co je vlastně smyslem těch filmů? Co se snažíte tím jako sdělit? Je to nějaká jako edukační záležitost nebo co to pro vás znamená? Tak ta myšlenka těch dokumentů, těch cestopisů by měla být podat ten život v té zemi skrze vlastně zážitky a očima těch místních, protože jako máme za to, že tím ten člověk, který z Česka se na to dívá, tak pozná jako tu zemi nejlíp. Vlastně ten člověk, který tam žije, zažívá to každý den, jako my zažíváme Česko, tak o tom prostě dokáže dobře mluvit, takže smyslem by mělo být předat tohle a zároveň tam nastínit nějaký jako důležitý témata, který každou tu zemi provází, na čem to stojí a pak jako podat ten život těch, když to tak řeknu, obyčejných lidí, vlastně těch lidí, kteří to tam zažívají každý den. Jasně. Zároveň jsou to všechno vlastně země, které jsou tak trošku jako mimo turistickou zónu. Vybíráte si jako záměrně asi místa, kam se moc nejezdí, tak to je taky asi tím smyslem, předpokládám, že chcete prostě přiblížit takový to, o čem se moc jako neví a určitě jsou třeba i nějaký předsudky u nás. Určitě a zároveň, jako kdybychom přijeli takhle do Berlína a začali tam jako natáčet, tak jako zase nikoho moc zajímat nebudem. Je to něco jiného. Já určitě nemám jako žádný cíl někoho motivovat k tomu, aby jako cestoval, nebo to je mi jako upřímně úplně jedno, co potom zhlídnutí, jak jako ty lidi budou dělat, ale vím, že jsem měl jeden jako zážitek, který mě právě uvízl v paměti, že byl jako fajn a to bylo když jsem slyšel právě jako konverzaci dvou lidí a vím, že ten jeden nebyl úplně rozhleděnej o světě a teďka poučoval toho druhýho, který byl jako vyloženě rozhleděnější na základě toho, co se jako dozvěděl v tom filmu, takže to bylo příjemný, ale pro mě hlavně mě baví ten proces tady, baví mě, že nás to dostane úplně na jiný místa, než když bychom jeli bez té kamery. Nutí tě to ty věci jako vyhledávat, třeba ten kuraž, to bychom jako v životě, když jako chodíme na BJJ, na bojové sporty, ale nikdy by nás to asi pravděpodobně nenapadlo tam jako to jet vyzkoušet, nebo proč, jako, že jo. Vlastně. Takže i tě to nutí jako aktivně hledat ty místa, ty příležitosti a to je fajn, no. A pak to, jak se to dává dohromady, když se to začne formovat a pak z toho něco je. A pak uděláme nějakou premiéru pro pár lidí a vidíme to tam jakoby poprvé s těma lidma, tak to je jakoby fajn, no. A co si z toho každý odnese, to už je potom na něm, no. Já bych ještě k těm zemím vlastně na tom východě dodal to, co teda osobně vnímám, je právě, že díky tomu, že to nejsou turisticky profláklý místa, tak tam nevzniká ve velkým taková ta jako turistická fasáda, která třeba je pro ten západ nebo pro ty turistické místa jako typická, takový ty skanzeny turistický, jako že tam nevznikají, takže jsem si všiml, že vlastně člověk se tam daleko s nás dostane k té autentičnosti, jako kterou hledáme, jakože prostě nebudeme hledat ty turisticky vyhlášený místa nebo prostě restaurace, které jsou jako ty pasti na turisty, ale prostě chceme jít někam mezi ty lidi a to se jako tady v těchto zemích hledá prostě u mnoho z nás. Jednoduše, to je pravda, no. Zároveň taky většina těch zemí vlastně, co jste navštívili a kde jste točili, tak je muslimská. To je spíš náhoda, nebo vás to nějak jako... To je spíš náhoda, bych řekl. Jo, to jako ne, že bychom si to vybírali nějak podle toho, že to jsou muslimské země, to určitě ne. Oni prostě jsou na tom východě a my na ten východ jezdíme. Takže se to takhle protíná. A měli jste vlastně možnost porovnat, jak vypadá islám v různých těch zemích. Může být asi docela velký rozdíl, třeba když srovnáme Irán s Uzbekistánem, co já jsem třeba slyšel, tak v těch zemích z bývalého Sovětského svazu ten islám neberou až tak vážně a neřeší tam moc nějaký zákaz alkoholu a podobně. Tak jak byste to porovnali, která země třeba byla jako nejvíc konzervativní z vašeho pohledu a která jako úplně nejuvolněnější, tam, kde je ten islám z těch muslimských zemí? No, klidně začnu. Nejkonzervativnější pro mě určitě Irán, to jako bez debat, i když se tam samozřejmě všechny ty věci, co jsou zakázané, děly, ale jako takhle na oko, když jdem po ulici, tak určitě Irán. Na druhou stranu v Uzbekistánu mě překvapilo, že na to, že jsem právě jako alkohol pije celkem běžně, tak tam třeba jako ženy jsme nepotkávali skoro vůbec na těch ulicích. To jsme si pak všimli během toho, že tady taky málo v Kurdistánu, ale tam jakože vůbec. A na což třeba v Iránu jich bylo spousta a tak. A v Azerbajdžánu bylo třeba překvapivý. Zase ten jiný trend, že ženy vlastně můžou chodit v sukních, chlapi musí chodit v kalhotech dlouhých, nebo měli by. No.
A no, to mě takhle napadá z hlavy. Že pro ten postsovětský svět je vlastně jako charakteristická ta sekularita toho jako náboženství prostě od toho života, no, takže to tam se jako hodně projevuje a opravdu jako v Uzbekistánu jako určitě tam muslimové bylo tam spoustu mešit a tak dále, jako určitě tam spoustu praktikujících, ale jako, že by se to tam jako řešilo nějak ve velkým tím, že by to jako ovlivňovalo nějak ten život té společnosti, to úplně ne. Jakože v některých obchodech, supermarketech třeba alkohol jako vůbec nebyl, byly tam specializované obchody, jako jsou tady v Kurdistánu, ale dají se tam, jako vypadalo to jako, že to je na každým, jako kdo si prostě řekne, že ve svém obchodě bude prodávat, tak bude, no. A Azerbajdžán to je už jako zase bych řekl ještě o krok dál, jako třeba za tím Uzbekistánem, protože to Baku, hlavní město Azerbajdžánu, je prostě něco mezi jako Evropou a Dubají se teda jako na to hraje a tam to bylo prostě jako dost uvolněný, no. A vlastně ve zbytku Azerbajdžánu tam podle mě to ani jako nepoznal. No, tam bych to vážně nepoznal, když si vzpomenu teďka na nějaký ty části, jak jsme byli třeba u toho Hard Rock Café v Baku, tam na tom náměstíčku, tak tam jako ten život se děl úplně běžně, jak jako kdekoliv v Evropě, jako tam fakt nebylo jako co poznat. Teďka vůbec si nevybavuju, že by vlastně tam někdo jako šel třeba do mešity, nebo se vůbec modlil a tak dál. Modlil, nevím, mešita tam občas byla, ale jakože fakt nic, co by tě nějak ovlivňovalo, nebo čeho by si jako všímal. Jo, takže ten Irán určitě jako nejpřísnější v tomhle. Jasně. Dokázali byste říct, v jaký zemi to bylo nejtěžší pro vás natáčet? Že to nebylo nikde nějak extra těžký, že? No, já si myslím, že všechno bylo poměrně stejně v pohodě. Zatím jako určitě... Možná v Československu. No, to mě taky právě napadlo. Jakože, jako myslíš nejtěžší z hlediska toho, že by třeba nechtěli, aby jsme tam natáčeli. No. Já právě vím, že určitě takové země existují, když třeba sleduju nějaký travel blogery nebo cestovatele, tak třeba vím, že mají v Africe v některých zemích, jako třeba Mauritánie, což je třeba Islámská republika, tak tam vím, že v Mauritánii třeba mají hodně lidí problém natáčet. Možná to je i v nějakých zemích v Africe, kam jezdíš třeba v Alžírsku, si nemůžu představit, jaký to může být natáčet. Tam je asi možná obě třeba problém jako s úřadama, všude, že policajti, vojáci, těm by se to možná nemuselo líbit. Jako ty lidi si myslím, že byli úplně v pohodě, to by bylo podobné jako tady, no, ale nevím, jak jako z toho úředního hlediska, jestli by to nebyl problém. No. Takže jako jsme kromě takových těch jako malých situací, kdy ti někdo řekne prostě jako no foto, nebo někdo si prostě nepřeje, aby jsme ho natáčeli, tak jsme nebyli ještě na místě, kde by to byl vyloženě problém. A nějaký takovýhle zážitek, že byste natáčeli něco, co se jako nesmí, nemyslím schválně, ale člověk občas hlavně v těch zemích často je spoustu jako vojenských objektů, člověk si to nemusí ani všimnout, že ho začít něco natáčet. To se mi ještě nestalo, maximálně tady 4 dny zpátky, když jsme v tom uprchlickém táboře, jsem tam natáčel vás na ulici a přišel policajt, který byl úplně z jiného úhlu za bránou do toho tábora, že si ho fotím. Nechtěl ani vidět, co jakože na kameře mám, rovnou zbalil i Teda, který tady s náma natáčí, protože měl taky kameru na krku a vedl nás tam za kapitánem rovnou, no, takže ani jednou se nepodívali do kamery a tady náš průvodce Havel to nějak jako vyřešil, vlastně ani nebylo co řešit, ten kapitán nám udělal čaj, nebo vodu nám dali. Byli jsme tam jako zbytečně dlouho mi přijde, nevím, co jsme řešili, ale přišlo mi, že si podle mě chtěli pokecat, jsme... Ale jakože jinak vůbec jako snažím se na to dávat pozor, samozřejmě, když tam je nějaká pěkná naleštěná deska s tím, jaký to je ministerstvo, tak to jako nějak nefotím, ale jako zatím žádný problém, to musím zaklepat. No. Jako teď, co se mi vybavuje, a to se netýkalo úplně natáčení, ale když jsme byli v Iránu, tak že dáváme si na Instagram storíčka třeba, tak tam jsem si fotil jako toho Komejnýho, toho diktátora, tak jsem to tam dával a pak nám jedna holka z Iránu psala, ať to tam jako tolik nedávám, že by třeba, když to tam budu tolik dávat, nedej bože, si z toho budu dělat nějak, nebo to zlehčovat, nebo si z toho dělat srandu, tak bych z toho mohl mít problémy, no tak tohle si třeba jako vybavuju, že byla nějaká taková situace. Jasně. Vy s těma lidma, se kterými děláte ty rozhovory ve filmech, tak se bavíte často i jako o citlivých věcech, třeba v rámci té společnosti nebo té politiky. Setkali jste se třeba, mě napadá v tom Iránu, jestli lidi třeba báli o tom mluvit, jako o režimu, nebo to brali tak, že to je to bezpečný, že mluví jako pro někoho, kdo natáčí do zahraničí?
A my se tady o tomhle hodně bavíme jako ještě mimo kameru, ne všechno jde jako obsáhnout do toho filmu, ale co si pamatuju Irán, tak ty právě ještě naopak se o tom jako chtěli bavit, ještě to cpali a dejte to klidně na YouTube, jakože cokoliv. A pro nás je trošku blbý, že vlastně jak jsme limitovaní tím jazykem tady v těch zemích, tak jako se setkáváme víceméně se stejnýma lidma. Vždycky je to jako někdo mladší, většinou má zkušenost ze zahraničí, umí jazyk, takže nějak ten profil toho člověka je jako dost podobný, takže v tom je to trošku těžší. Ale nikdy si myslím, že jsme takhle na kameru neměli problém s tím, jako že by nám samozřejmě jako víme, na co se neptat, jakože do videa. V tom Iránu to bylo ještě takový jako horší nebo víc jako nebezpečný pro ty lidi, ale všem jsme řekli, pro co to je, kde to bude a aby věděli, co vlastně můžou a nemůžou říkat, jako, jak uváží za vhodný, no. Je pravda, že člověk, co prostě tady v těchto zemích na východ mluví anglicky, tak mluví anglicky z nějakého důvodu, protože má trošku obrázek o tom, jak to chodí jinde ve světě, jak to chodí třeba na západě, takže přesně jako, že ti lidi jsou jako si v něčem podobní. Třeba když to stáhnu zase k té postavě toho Komejního, toho náboženského duchovního vůdce, tak všichni nám vlastně o něm říkali, jako, že ho nemají rádi, že jo, takže jako hlavně ti mladí, se kterými jsme byli, tak já jsem si vytvořil ten obrázek, že jako univerzálně v té zemi je prostě jako špatně vnímaný, ale potom v jednom městě jsem přišel do nějakého jako obchodu s bombónama nebo tak a nějak se mi tam ten pan prodavač mi něco říkal jako ve Farsi, což jsem mu nerozuměl, jenom jsem měl bankovku s Komejným a on mi na to říkal Komejný good. Very, very good. Takže vlastně jako to neplatí jako univerzálně nikdy to, co jako my zjistíme jako těch našich lidí samozřejmě, takže jo, jsou si ti lidi něčem v podobní a vždycky tam bude někdo, kdo prostě má trošku jiný názor jako všude. To mě právě zajímalo, jestli se snažíte řešit nějak jako vyrovnanost právě, když jako máte rozhovor s někým, kdo právě bude jako nadávat na ten režim, tak jestli pak zkusíte najít někoho, když je to asi těžký, že v tom Iránu právě, aby to byl člověk, co mluví anglicky, kdo třeba má jiný názor, kdo ten režim třeba podporuje, jestli se vám podařilo vlastně třeba mluvit s někým takovým. Kdybychom někoho takového potkali, tak určitě neděláme to, že bychom to tam nedali, ale nikoho takového jsme my nepotkali. Takže jako, ne, že bychom aktivně, prostě jako pořád je v tom ten element toho, že se ty věci dějou tak, jak přijdou, že to není prostě scripted. Určitý věci víme, že chceme říct, ale zbytek se prostě děje, jak přijde život, takže jaký lidi nám to přihraje, tak ty tam vlastně potom jsou. Ale jako kdyby takovýhle lidi byli, tak jako nejsme takový, že bychom to jako nějak chtěli tlačit nějakou jednu myšlenku nebo druhou. No. Po případě, když jsou nějaký témata jako hodně komplikovaný, jako třeba v Azerbajdžánu Náhorní Karabach, tak jsme to tam ani nerozebírali v tom dokumentu, protože to by bylo tak jako náročný vůbec najít někoho a vůbec jako v jedné zemi, že jo, najít někoho, kdo by jako podal nějak objektivní pohled, takže vlastně třeba tohle jsme tam hlavně potřeboval Arménce. No jasně, no, že bych potřeboval obě strany, protože v Arménii, když se bavíš o Karabachu, tak oni ti řeknou, že Ázeři jsou fašisti, v Azerbajdžánu ti řeknou, že Arménci jsou fašisti, takže vlastně jako to je jako věc, která by byla jako úplně jako zbytečná na to jako pro nás, jako z našeho pohledu, pro to, co snažíme tím dosáhnout, jako řešit, no. A hlavně se vždycky bavíme, nebo ty otázky jsou prostě, jaký je ten život pro ty lidi. Takže... A třeba konkrétně v Iránu na tu politiku jako došlo zaručeně vždycky v té konverzaci od koberců ke Komejnímu hnedka, no. I bez otázek. Bez otázek, no. To stačilo se zeptat, jak to, že umí ten člověk tak dobře anglicky a už se to dostalo k tomu, že musel utíct do Ameriky a chce utíct znova a tak dále a tak dále. A dá se říct obecně u těch všech jako zemích, asi ne u všech, ale dejme tomu ten Irán a možná i ty Azerbajdžán, Uzbekistán, jestli lidi tam tu svoji zemi vnímají jako spíš negativně, že by chtěli jako pryč. V tom Iránu je to asi jasný, že už jste jako naznačili, ale jestli třeba i těch zemí, Azerbajdžán, Uzbekistán. Já myslím, že to je úplně všude, že to je i u nás, tady u těch mladých, že jako všichni chcou odejít někam na západ ideálně. Já jsem si všiml, že to je takový univerzál, no. Jo, jakože to by mě překvapilo, kdyby to tak jako nebylo, no. Je to i tady v tom Kurdistánu, no, teda to mám pocit, že... Tak byli jsme v obchodě a
jakože ptali se nás jako mladí Kurdové, why Kurdistan? Kurdistan finished. Jakože tady už prostě nemají co pohledávat. Jako zároveň asi jsou lidi nějakým způsobem na tu svoji zemi hrdí, ale ten režim, který většinou tady bývá, což je prostě prezidentský režim nějakým způsobem trošku diktátorský, tak těm lidem, mladým lidem prostě jako neposkytuje to, co by si od života, od toho světa přáli, takže ten trend je vždycky prostě v mojí zemi mám málo peněz, málo svobody, chci jít na západ, protože západ je ráj na zemi. A většinou jako třeba v Iránu nevěděli lidi moc o nějakých problémech, jakože se vůbec divili, že máme na západě problémy, jakože tam máme bezdomovce nebo další problémy, že se fakt jako to vnímají jako ten ráj, což jako tu metu, kam se prostě chtějí dostat. Což jim jako nezazlívám na jednu stranu, že jo. Tak ono taky už mají přístup, že jo, na Instagram, ta mladá generace, jak to vidí, co vlastně můžou mít, nebo co mají lidi právě z toho západu na jedno kliknutí, tak to je jasný, že to chcou taky. Problém je, že na tom Instagramu nejsou úplně jako objektivní obrázky, že jo, toho, jak to u nás třeba vypadá, no, takže pak ty lidi asi mají představy trošku jiný, no. Určitě, jo. Teď jsem se chtěl zeptat, ale to jste vlastně říkali, přes ten couchsurfing sháníte lidi, jak s tím jako to interview, jak navazujete takhle, nebo případně náhodně někde jako na ulici, když se poštěstí. Jasně. Teď natáčíte teda Kurdistán, kdy to asi tak můžou diváci posluchači očekávat, že by to vyšlo. Já očekávám, že po novém roce někdy. Tady právě naopak od toho Uzbekistánu jako nemáme nic připraveného, takže to bude, sám jsem zvědavý, jak se to poslepuje všechno dohromady. Většinou to tak ty 4 měsíce zabere a tady si myslím, že to bude ještě na díl, protože tady je hodně těch faktických a historických věcí, co jsou potřeba asi pro ten kontext toho, aby se pochopilo vůbec, co ty lidi říkají potom třeba na těch rozhovorech, tak je potřeba to nějak podat a myslím si, že to bude trošku složitější a zároveň teďka jsem vlastně dodělal ten film z Uzbekistánu kdy to bylo, před 14 dnama možná. Takže určitě plánuju dát teďka chvilku voraz, minimálně měsíc, až přijdem zpátky a pak na to vlítnem nějak. Vlastně pro diváky jenom, my jsme tady na konci září. Natáčíme teďka na konci září. To jsem se taky chtěl, to jste naznačili, teda vlastně, jakým způsobem probíhá třeba ta příprava. U toho Uzbekistánu to teda bylo víc nalinkovaný a tady jste to nechali tak nějak volně, co to prostě přinese, tak se uvidí. Jo. No my u toho Uzbekistánu byly nějaký ty pilíře, kolem kterých se to mohlo motat, protože jsme zjistili, to bylo vlastně jasný od začátku, že čím víc budeme jezdit, tak ty filmy budou vlastně víceméně stejný, jakoby, protože pořád tam jsou nějaký lidi, pořád jako je někdo hodnej, někdo nás někam pozve, to je strašně fajn. A zatím nemáme jinou zkušenost, teda, takže jsme se chtěli víc přesunout na to, že bude vždycky nějaký téma, který jakoby rozebereme a nějak jako mimochodem tam bude vlastně to, co tam zažíváme právě s těma místníma, co nějak bude posouvat ten děj třeba, nebo nějaká ta omáčka jakoby okolo, což ten Kuraš právě v tom Uzbekistánu byl skvělej a tady jsme takový téma jako úplně nenašli právě, jako že by bylo něco vyloženě super signifikantní pro tenhle region. No tady je vlastně to téma, nebo to, o čem se bavíme, je ta bezpečnost a to, že máme, si myslím, jako Češi zafixovaný Irák. Já si to pamatuju jako z dětství, že jsem prostě viděl na obrazovce Sadáma, ten jeho soud, tu Ameriku, která vlastně jsem jako dělala invazi, takže tohle je obrázek, který máme možná o tom Iráku potom ve spojitosti s islámským státem samozřejmě, ale potom, že by se jako o Iráku nějak mluvilo, že vlastně už se sem jezdí, nebo to, že ten Kurdistán vlastně tu válku s islámským státem jako nezažil, protože sem nevtrhli, nebo že se od roku 2003 měl na rozdíl od zbytku Iráku dobře, vlastně, že o tom se jako nějak nemluví a jako je to škoda, no, protože jako k vidění tady toho spousty, já myslím, že jako člověk by to ocenil, no. Co se ještě k té přípravě vlastně to vždycky probíhá, takže já si dělám jako nějakou tu rešerši před cestou, jakože si připravuju ty témata. Tady jednak tím, že vlastně máme i toho Havala, toho průvodce, což když jsem si porovnával některé informace, které jsem si připravil předem a to, jak on potom detailně mi je všechny podá, tak to jako nejde srovnat, takže jako je tady mnohem lepší to načerpat od něj, potom to v tom videu zprostředkovat a jednak jakože máme nějakou tu strukturu danou, takže vlastně jako nejsme tady v tomhle úplně nezávislí, takže vlastně vždycky se to odvíjí od toho, kde jsme a podle toho vlastně se to i potom bude odvíjet, jakou strukturu ten dokument bude mít. Jak to vlastně teda ovlivňuje to natáčení pro vás, když jste jako součástí toho jako zájezdu té skupinky,
prostě máte daný, kdy se budeme přesouvat, kam se budeme přesouvat, nějaký limitovaný čas vlastně, kde můžete strávit na jednom místě. Je to hodně jako pro vás omezující, nebo jste se s tím nějak dokázali popasovat zatím? My všeobecně cestujeme tak jako hodně pomalu, takže jako z toho časového hlediska určitě, protože my právě jak hledáme ty lidi, tak jako nám nevadí prostě být v 5 různých čajovnách denně a tam se jako poflakovat na jednom místě dlouho. Takže tady to víš, že jakoby spěcháme mezi těma místama, takže v tomhle a taky zároveň se snažíme využívat jakoby noci, která je jako pro nás jako mrtvá na to, aby jsme se přesunuli v místech, takže z toho dne jakoby snažíme vytěžit co nejvíc, ale zase to příjemný nemusíme řešit, kdy co odjíždí, jestli budou lístky na vlak třeba, nezůstaneme v Uzbekistánu. No tady si to neumím absolutně představit, jak bychom cestovali jako z města do města, protože já vůbec nevím, jestli jako autobusy tady jezdí, vlak tady je... Vlak tady je prý jenom na jedné trase v zemi, jako mezi Bagdádem a Basrou možná, na jihu země. A takže tohle vůbec nevím, jo. Tu dopravu bychom tady řešili. Tady by to asi bylo komplikovanější, no. Plus ještě ty checkpointy, že jsou tady všude taky, ale oni jsou jako celkem bezproblémový, takže to asi by... Jo, to mě překvapilo, že to je jako rychlovka. Takže řekl bych, že ty první dny, jak jsme tady byli, jak jsme ještě nebyli třeba sladěni v tom, jak jdeme do nějakého místa, máme nějaký krátký rozchod a my potom jdeme něco natočit, takže tam, když jsem třeba něco říkal jako na kameru, tak jsem prostě byl pod tím časovým tlakem a to je strašně nepříjemný, jako potom se to člověku ještě víc plete, to, co říká, ale už jsme se v tom sladili, si myslím, a potom už jako žádný problém nebyl v tom, jako najít si ten čas na to natáčení, no. Hlavně z Havala musíme vymlátit vždycky jako co nejvíc informací o tom, kam jdem, protože právě jak ten čas je jako drahej, tak víme, že když jdeme do nějakého místa, který pro tu kameru není tak úplně jako přátelský, nebo třeba nezapadá do nějakého narrativu toho budoucího toho filmu, tak víme, že jako bychom se mohli zdržet někde jinde, aspoň natočit nějaký jako B-stopy do toho filmu a tak, takže vždycky ho musíme trošku detailně, tam řekne, co tam bude a on vždycky řekne, oh, it's very beautiful. ale musíme vědět, jako, co tam je, ať víme, jak s tím naložit. No. Takže třeba jako jsou to typicky ty večery, no, třeba v Duhoku nebo v Sulejmánii, kdy jsme prostě šli točit rozhovor s někým, jakože jsme nebyli právě jako s váma ze skupinou, tak to jsou ty situace, které prostě využijeme na to, aby ten dokument se zase někam posunul. No. Jasně. Máte už plány kam na další cestu, nebo nápady třeba, co by vás ještě lákalo? Nápadů je hodně, plány jakože termínový určitě nemáme a asi nějakou chvilku to potrvá, ale já mám už dlouhodobě na vrcholku listu Jakutsk. Nejchladnější město na světě, jakože super ucelený téma, co se jako toho filmu týče, ten potenciál tam je, ale je to Rusko. Ani nevím, jak k tomu jako přistupovat. Je to jako daleko na Sibiři, ale je to takový blbý, no. Takže no. Já určitě Rusko jsem jako chtěl vždycky procestovat, doufám, že ještě ho někdy jako procestuju. Ideálně taky ty odlehlé části, takže tam se prostě nepodívám, takže Rusko jsem měl jako na wishlistu. Pak jsem jako dlouho si pohrál s myšlenkou na Afghánistán, ale pak mě to přešlo, jakože vlastně jsem si uvědomil, že by to nebylo úplně, protože bych tam tak moc chtěl, než že to prostě, že můžu říct, že jsem byl v Afghánistánu a to je taková blbej důvod, blbá myšlenka. No. Takže u mě to Rusko jako zůstává, protože ta kultura je nějakým způsobem jako fascinující, ta slovanská, ta ruská, prostě taková, ne, to se nedá jako dát do slov, no. Takže u mě to je taky to Rusko. Tak třeba to vyjde někdy snad. Snad jo. Tak na závěr by mě zajímalo ještě, než natáčíte filmy, nějaká veselá historka z natáčení, jestli vlastně co napadne. Jak se vám přihodilo? Mě napadá se Saňokem v Azerbajdžánu, že byl natáčení takový divoký. My jsme potkali v Azerbajdžánu v jedné vesnici Ivanovka, což je ruská vesnice v Azerbajdžánu. Potkali jednoho místního, jako jen tak při procházení jako vesnicí, on mluvil rusky teda a jako byl nadšený z toho, že přijeli Češi jako do jeho vesnice, takže nám začal hnedka ukazovat věci ve své vesnici a
koupil si pivo, tak se jako průběžně se tak jako přiopil při tom natáčení a najednou se to jako zvrhlo do toho, že vlastně on začal režírovat ten film, že on nám začal říkat jako kudy teďka pojedeme, kam pojedeme, co budeme natáčet a pak se to dostalo jako do bodu, kdy začal jako rvat tu kameru z ruky, jako že on bude natáčet a furt říkal prostě ty si stoupni tam a teď mu řekni něco o tomhle kolchoze a tak. A to Radek už ani nezapínal tu kameru, jako že prostě jenom na mě mířil, aby dělal, že mě vůbec natáčí, aby on byl spokojený, no, ten člověk. Takže to byla taková jako šílená 1.5 hodiny tady s tím člověkem, který když se někdo podívá na ten dokument v Azerbajdžánu, tak ten člověk se vždycky dostane do každého záběru, který vlastně z té 1.5 hodiny máme. Vždycky, když něco jsem tam měl říkat, on tam vždycky přišel, on se tam nějak vždycky vměstnal. Takže to bylo takový jako veselý tady v Azerbajdžánu na vesnici. Mně asi žádná z hlavy teďka nenapadne, napadnou mě tak 4 určitě, až to vypnem, ale jako spíš ty hezký se mi vybaví, úplně miluji vzpomínku vždycky, když jsme byli v Karpatech na Ukrajině a šli jsme takhle z Dovbušských skal a teď tam byl ten podzim, všechno bylo oranžový, žlutý a ty komíny už valily ten smradlavý podzimní dým první a shodou náhod jsme si tam pouštěli jednu písničku, která vůbec jako nesouvisí s Ukrajinou, ale vždycky, když uslyším, tak mě to vezme na to místo, že cítím fakt ten smrádek a je to úplně zbožňuju to místo, takže spíš takovýhle jako pěkný věci, ale na nějakou srandu si asi teďka úplně nevzpomenu. No, mám v hlavě ten Azerbajdžán, no. Určitě jich bude spousta těch historek, no. Jakože z natáčení. Dobře. Tak jo, pánové, já vám moc krát děkuju za rozhovor. Jsem rád, že jsme se tady domluvili, sedli jsme si tady v lobby před vlajkama Kurdistánu a Iráku a díky moc, ať to dobře dopadne. Tak jo, děkujem. My děkujem. Doufáme, že ten zbytek naší cesty dobře dopadne. Děkuji, že jste doposlouchali nebo dosledovali epizodu podcastu Cesty za horizont. Doufám, že se vám naše povídání líbilo a dozvěděli jste se nějaké zajímavé informace. Pokud by i vás lákalo cestovat do netradičních destinací, můžete se podívat na nabídku naší cestovky na www.hamidy.cz. Budu taky rád, když budete náš pořad odebírat buď na YouTube nebo na vašich oblíbených podcastových aplikacích. A jestli máte tip na zajímavého hosta nebo téma, tak se s námi podělte, protože o zajímavé nápady není nikdy nouze. Děkuju a zase příště.